A my jsme říkali, že jako zahrajeme před tím promítáním. Ještě zahrajeme před tím promítáním, jsme slíbili, tak to bude takový jako lavičkový koncert, protože tady není žádná aparatura, respektive je tady mikrofon, ale zjistili jsme, že má asi vteřinové zpoždění, což by nás trošku rozhazovalo. A já jsem teda trošičku vykřičený po těch koncertech, co jsme měli zase spolu. Tak to bude taková jako šeptanda, musím dodat takový podpis video. Ano, ano. A ještě tady svané, a pak si to teda pustíme. Teď to vypadá hezky. Říkám náš kámoš, on tady byl chtěla kontrolovat, říkám, že na tu plátně tu lepší zvuku. Potocí ukrytá do nebes rozpitá, chceš do konce měst, do konce měst, to je vzpíc, vyráží tvrdý vůz, zádraží, ale už nechceš mě svést, nechceš mě svést. Poslední lístky si koupíš na splátky, a zase chytí správný, strašně na hlas.